lidi, dneska vás vítám u nového videa a dneska tady hrajeme Roblox Slapping Tower 6. Takže já už tady začínám, hop. Dobře, už tady hraju nějakou dobu, úplně od zdola jsem se vyšpla jsem, nebylo to tady žádný problém moc, no, takže to je takový, já tady mám kamaráda, jsem na chatě, kámoš se tady chechták. Kámoš se tady chechták něco, no takže, ale každopádně mě to je asi jedno. Co děláš? Přestaň! Hej, Kuba tady říká nějaký nesmysl úplný. No nevím, takže pokračujeme v jumpování. Jump! Co si děláš? Kámo, no nic, no. Ty blázne. To mojím bobečkem. A jaký mám vlastně bobek? Výborný, že? Kámoš si tady prostě dělá ze všeho prdel. A dokud si to dělá. Co děláš? Jsi taky debil. Jsi démon. Jsi blbec. A ty jsi lhář. Ne. Jo. Já spadnu na postel a jestli mě to ubere srdíčko. Neubralo. No, neubralo. Já skáču dál. Bata. Přestaň! Já skáču dál. Co furt děláš? Kuba. Co děláš? Hej, co? Hej, počkej. Naše tátové se baví to, že se koukáme na ně, já s tebou se koukáme na kluky, jak hrajou fotbal. Což není pravda. Jsme na tabletu. Počkej, já se jenom ukážu. Co? Tady. Taky ukáž. Jak jsme blbí. Jo, jak jsme blbí. A tam je okno. Čau, táto! Otevři to. Otevři to. Já sakra. Yes! Hele, počkej. Tati! Tady vypadlo okno! Vypadlo tady okno! Táto! Táto, čau! Tači, vypadlo tady okno! Jak vypadlo okno? Jenom tady, jedno nedrží. Hele, Táto, čau! Táto! Táto! Davidku, Co? prosím tě, dojdi pro mamku, ať už jde jíst. Jo, já jsem u Honzika. Dobře, ale dojdi pro mamku. Já jdu pro ní. Jo, lidi, počkejte tu. Tak já už jsem tady zpátky. Jsme si tady. Týpka. My jsme chtěli jenom otevřít okno. Skáču. Jo. Opa. Dobrý. Hop. Hele, když bys chtěl otevřít okno, koukej, tak to musíš zavřít, jo, a pak až otočit tou kličkou a otevřít to, jo. Ne jinak, jo, protože ty jsi udělal to, že jsi to rovnou takhle dal dolů, tu páčku, že jo, a to pak tady to není přidělaný, jo. Já to nechám takhle, ano. Na co se koukáte, hrajete Minecraft? Já hraju No, tak Roblox. pojď ven, klidně. Hraju Roblox. Já tači za chvíli přijdu. Ne, já už se s tebou budu chtít rozloučit, já už pojedu. Tači, já ti chci ukázat ten baváček, počkej. Hop. Hop. Oh, yes. Počkej, ti ho ukážu. Cože?
Davidek natáčí video na YouTube. Tak doufám, že tam Kubík nebude, Davidku, jo? Já natáčím hry. Dobrý. Já natáčím jakoby takhle hru. A ono tady je takhle kamerka a ona vidí přesně tu hru. Jo, tak dobrý. A nic jiného Tak Kubík nevidí. tam nebude, jo? To bych nerad, jo? To si nepřeju, aby tam byl Kubíček. Ale ty kubíček je nejlepší. No, ty ne, nemáš tam co to. Vidíš? Teď koukej, jo. Teď koukej. A jsem nahoře. A jsem slabkou master. Jupa, hop. Dolní patro. Tady mám takhle To gauč. dobrý. Máš pěkný. Tady mám druhý patro. No. Tady mám takhle gauč velký. Tady mám příchod. Tady mám třetí. Super. Máš 3 patra už takovýhle, jo? No. Chceš ukázat víc? Má, dobrý. Máš to moc pěkný. Ti ukážu ty Budeš patra. stavět hezky. Tak čau. Já už jdu dolů. Čau, Davidku. Čau. Tak nechceš jít Davidku k vám? Tak jo. Jo, už jsou lidi zpátky. Já teď mi otočil obraz. No sakra. A sakryš. No, to nevadí. Hopa. Ují. Sklopu. Hopa, tak už je dole. Já jdu asi hnedka za ní, no. Co mi jinýho zbývá? Tung sahur. Anomaly modroně kolor sahur. Kolor kataněr eli pancake sahur. Iska putin tung pustating beta aterigula. Zatrefil. Terovat sek pasikareta. Iska putin tung pustating beta aterigula. Sek pasikareta. Terovat sek pasikareta. Iska putin tung pustating beta. Terovat sek pasikareta. Tak já už teď skáču. Pop. Teď musím soustředit, takže nebudu mluvit. A tady už je dvojjump. Tak opa. Jako jsem sám mladý, ještě jako nejsem ani dospělý. Chodím do druhé třídy, takže já vám nebudu říkat, kolik mi je, ale napomínám, že jsem se narodil v roce 2016. 2060. Má boj pregati garai. Ještě budu vody boj z pregati garai. Spionira galbira. Najednou si tu, hop. Co brom? Hop. Co? Proč píše bro? Píše bro.
Nevím proč píše Bro, když já Bro nejsem, když já jeho kámoš. Dobrá. Co je? Já už jdu sem zase. Ok, tak pojď ke mně klidně. Já budu tam. Kde budeš? Kam? K tobě? Tak já jdu k tobě, no. Jo, ok, lidi, takže já jdu právě ke kamarádovi. Okay. Jo, já furt natáčím to video. Jo, takže lidi. Natáčíme. Jdeme na to. To je blbec. Prostě půjšme z toho dolů. Ty vgonu. Tak já už to asi ukončím.